Ahoj poštiváci, hodně z vás mi psalo, že chce vidět nějakou mou fotku. Myslím si, že na to ještě dost času, nebo aspoň nejsem na to dost opilý, abych to udělal. A ukážu vám fotku z dětství, snad vám z toho neupadnou čuráci a bude lepší, protože tam ještě nemám zdeformovaný obličej tíhou své gravitace. Takže já myslím, že to bude v pohodě a lepší než nic. Tak já vám to teda ukážu. Tady je moje fotka. To jsem já v dětství na chatě. Tak nic zmrdí, tak se mějte.